myslím, že bude fajn. Jo, tady když se hrajeme tom hlavním, tak to... Ty král, to já možná budu muset na druhou stranu, ale... Jo, tady když se hrajeme tom hlavním, tak to... Ty král, to já možná budu muset na druhou stranu, ale... Jo, tady když se hrajeme tom hlavním, tak to... Ty král, to já možná budu muset na druhou stranu, ale... Jo, tady když se hrajeme tom hlavním, tak to... Ty král, to já možná budu muset na druhou stranu, ale... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Střelcem Brandy byl hráč číslo 2, Josef Janka z pokutového boku. Rozhodčí stanovuje 2 minuty na rámec řádné hrací doby. Počas mistrovského střetnutí 28. kola juniorské ligy na situaci na stavu Praha a stavu Praha stav pokračují zatím nedostupují. Thank you.
Thank you.
Thank you.
domácích celků. Prvá číslo 43. Hostujícím celku ze hry odstoupil hráč číslo 16 a nahradil. Máte se zápasu do celku. Zemí odstoupil hráč číslo 7, Ondřej Padocha. 10, Martin Sulík.
Thank you.